Tak vlastně po mé poslední sezóně jsem si sedl s agentem, aby jsme řešili, kde vlastně půjdu příští sezónu. A hned, jak mi řekl, že o mě má velký zájem Baník Ostrava, tak jsem takovou nabídku nemohl odmítnout. Moje osobní motivací už je vlastně od malička to, že jsem chtěl hrát za A tým v týmu, který mě vlastně vychoval, a teďka se mi to může splnit. Probíral vlastně s Šíňasem, Lišákem a Hrubasem, protože s nima jsem nejčastěji v kontaktu. Samozřejmě Šíňas mě chtěl dotáhnout nejvíc ze všech tady zpátky, protože s ním se znám nejdéle a hrál jsem s ním už od malička. A vlastně prošli jsme všema kategoriema v Baníku Ostrava a taky reprezentaci, takže ten mě chtěl nejvíc, protože jsme si na hřišti vždycky seděli a kvůli toho mě tady chtěl nejvíc. Tak moje 3 roky vlastně v Interu byly za mě dobrým krokem, že jsem tam šel, protože mě posunuli jak fotbalově, tak samozřejmě i lidsky. Naučil jsem se nový jazyk, nové prostředí a hodně mě to posunulo. Probíhalo to tak, že jsem vlastně první 2 roky hrál se staršíma klukama. Vlastně minulou sezonu jsme vyhrali i titul, takže mě to posunulo, jak už jsem zmínil, jak fotbalové, tak i lidsky a už jsem si zvykl na to prostředí tam. Mám za sebou už několik tréninků s Ačkem a to mi taky dalo hodně. Bavil jsem se takhle plus minus se všema, ale nejvíce jsem se bavil samozřejmě se Škriňarem a potom asi i Čalanoglu mi hodně pomohlo.